Hadej, co to je? Hadej, když listi napadali do kaluže, padadadada, ha, tak je to, jako kdyby to namaloval malíř, jsou takový malíři, tím se říkají impresionisti, jo, a ty malujou ten svět, jako by spoustu takových teček, nebo takových skvrnek barev, jo. A tohle to mi to připomíná. Tak Johanko, kluci, holky, až se budete učit o malířích, až budete starší, tak budete vidět, že to jsou tyhle ty impresionisti. Ahoj.